Ahoj, já jsem Macko a já vás vítám u dalšího videa ze hry MacPixel a dneska se vrhneme na pokračování první části a půjdeme do třetích dveří. Takže uvidíme, jak to bude. Ach, sluníčko. Blow your mind. Save the day. Pokusíme se zachránit den. Takže káva, no. Já tady chvilku budu něco kecat, nějaké informace. Co je tohle? To asi nebylo dobře. Ne, nebylo. No to je jedno. Do informací o kanálu jsem přidal konečně informace, nějaké další o tom, o počítači a tak. No, co to jest? A, to jsme dělali dobře. To mě nenapadlo, takže doplnil jsem tam Skype. Skype jsem tam doplnil. E-mail, ask a informace o počítači. OK. A to je asi tak všecko, co jsem chtěl říct. Co to je? Čekaj, já se otočím, co to je? Já to asi nepoznám. Aha. Kost. Uvaříme. Bum. No, tak zase nevím. Teďka jsme zase na tím lešení a utíráme v okna, že jo? Jestli to myslím dobře. Pavouček. Do okna. Bum. Yes. To nevím, co může být. Jsi nějaká tato věc, jo? Aha. To jsem asi neměl do toho kopat, co? To jsem asi neměl. Dobře, takže jsme zrovna u kávy. Zkusme vzít pitlík, kyblík. Pardon, a dáme to tomuhle. Žeby? Ano, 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 a, au, au, fau. A, jau, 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 jsem se škrábl v obličeji, jau, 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 jau. Dobře, zkusme krnout na tohle chlápka. A tohle. Vidíme rybičku. Ne, tak to jsme mu moc nepomohli. Dobře, dobře. To se někdy stane, že něco se nepodaří. Dobře, zkusme si tohle. Vypadá to zatím dobře? Ano! Takže máme další dobrý. Tak pixel, ano. Takže nebudeme radši kopat do té bomby, nebo co to je. Co tady ještě může být? Ta bomba je tady jediná. OK. Takže ztratili jsme bonus, ale to nevadí, to nevadí. Zkusím hit kormidlo. Boom. Já už nevím. Jsme zpátky u kaninu, nebo u díry, u trhliny. A napad. Zkusím nedělat teďka nic. Uvidíme, co se stane, nebo zkusíme najednou třeba kritilu nějak. Protože co? No, už jsem si myslel. Jako, nemyslím si, že by něco takovéhohle pomohlo, jako. Musím ještě vzít mapu. Co taky ta plaza se... Tohle jsem si... Pardon, toho jsem si to navšiml. Boom. Tak já už nevím ty, co by tady mohl dělat. Nevím, máš mu plátku kaninu? Je. Pardon, týkal jsem ten mikrofon, takže... Zkusím počkat 20 sekund, uvidíme, co se stane. První ještě můžeme koukat na to, jak tady lítá obloha. To je zajímavé. Já se zatím zívnu, můžeme počkat, co se stane. Aha, takže to nepomůže. Tak nic. Co se stane teďka? Dobře, okno radši necháme bejt.
třeba tohle. A zhodíme mu z okna. No jak logické. Jak logické. Ještě z nazla toto máme, nebo co to jest? Dobře, čapka. Na něho. Co to máme? Takže to bylo takhle jednoduchý, jo? Dáš si srandu. Tak to bych nečekal. To bych fakt nečekal, ty jo. No dobře. Babe. Pardon, já pořád jenom. Takže máme... Část první máme úplně hotovou, takhle na část druhou, tady máme... Co to bylo? Locked. Locked. Dobře, co to tady bylo? Aha, máme dostat něco za to, takže tady přepneme toto. Aha, to je takhle. Dobře, tak a praské. A praské ven. Boomstick. Zachraň den, no to už vím, no to asi po čtvrtý. A hele, hrad. Co bude v hradu? Co bude v hradu? Já osobně si myslím, že... Tady bude, co to je? To asi moc nepomohlo. To se bralo dvě. Ale to ne. Ty baterka nebo co to je? Právě raketka. Raketa. A my to tady pánovi, že to má taky takový zelený světlko na hlavě, jak tady tohle. Jako fakt? Fakt? Tak proč ne? Tak jako nevadí, no. Co pak se mu stalo? Nerozdýchal to, že... Nerozdýchal to, že špatně nahackoval NASA? Asi jo. Dobře. Tak prostě musím furt dívat, to je nenormální. Dobře. Bomba, cukrátko, ne, něco dobrého? Aha. To bylo rychlý. To byl rychlej proces, proč ne? Zábavní park je tam, chci taky pouť, jdeme na pouť, pojďme na pouť, pojďme na pouť, pojďme na pouť. Já chci cukrovou vatu. A hráme to zemka. A Šaškovi. To nepomůže. Ale kolotoč zůstal skoro neporušený. Hele, kido. Okej. Okay. Chudák slepice. Chudák. To jsme znovu tady, tak co dát tady tohle tomu královi? OK. To jsou vždycky takový řešení, který prostě jakože... Ne to... Ne to, jak se tomu říká. What? Ui! Ne to. Na první pohled nemyslíte, že by bylo správný. Ale pak si uvědomíte, že to je správný. Bože. Já tak dívám, tyjo. Nevím proč, protože prostě já nevím. Já. Kolik je hodin? Já se můžu pouknout, kolik je hodin. No zbrou 3 hodiny a já hrozně zívám a to jsem stával někdy ve 12, prostě nevím. A čas jsem spal v 9, takže jako... Bum. Mnoha satan. Pojď na satany, takže to toto. Ne. Tak já už nevím, ach jo. To mě to nebavit, jo. Nebaví mě to. Dobře, zkusme vzít počítač. Ne. Překvapivě to taky nepomohlo, no tyjo. Ne, ne, ne. No, zkusím tady tohleto. A to na to. Dělaj si srandu. Ach jo,
Já mám za to, nevím, kde jsem to vzal, ale máme to zlatý. Dobře, zkusím říct tohleto a půjde, co to je? Asi das. Půjde na ty balonky, na ty balonky. Okej. Šáša krasty, měl sobě bombu. Proč ne, proč ne, to je to zdravé. Je to dobrý, takže. Slepici. Na chlápka. Ne. Není možné, napravdě není možné. Zvítám dost elektriky. Dobře. Takže to už jsem udělal. Ní. Dáme si slepici a dáme to. Tu slepici pošlím do kárce. Kárce bude mít radost. Dobře, vezmeme toho chlápka. Dáme mu kávu. Hodně ho na pořad. Ne. Jste ne. Jo. Není možný, dobře, tak. Třeba. What? Okej. Okay. Děláte zrandu! Bože, to bylo tak jednoduchý. Okej. Okay. Hej, to ne, tyjo. To je grůza tohle. Takže já se s vámi asi pro dnešní díl rozloučím a spoláme takhle vždycky, že budeme dávat dva. Bude to možná sranda dávat takhle dva vždycky a uvidíme, kolik toho stihneme. Takže já se s vámi teda pro dnešek loučím, doufám, že se vám toto video líbilo. Pokud ano, můžete dát like, napsat nějaký komentář, třeba co byste chtěli dát příště, jestli byste něco chtěli třeba, já nevím, ubrat, já nevím co, jenom hrát jenom jedny dveře, jednu tu podčást, řekněme. To je dobrý slovo, ale okej. Okay. Podčást. Nebo prostě nějakou připomínku na mě, já to beru. Beru každou kritiku, Takže znova, každá kritika je vhodná k tomu, aby se člověk zlepšil, takže pokud se vám tohleto video líbilo, určitě lajknujte. Lajkujte, komentujte, odběrejte, pokud chcete a já se zrovna loučím a doufám, že se uvidíme u dalšího videa, takže ahoj!